Vítejte u recenze stránky Testado.cz. Dnes se podíváme na zoubek skvělému parťákovi v boji proti nezdravému chrupu, vničení bakterií z mezizubního prostoru a ve vytváření krásného úsměvu, za kterého se nemusíme stydět a kterého můžeme dávat na odě v celému světu, čímž dokážeme šířit radost a dobrou náladu. Jedná se o ústní sprchu Aquaflos Compact C300 od značky True Life a tuhle vychytávku jsem pro vás poslední dva týdny zkoušel. V krásné bílo-fialovo-zelené kravice se skrývá jednak samotné tělo ústní sprchy, které je dělitelné do dvou částí, přičemž v té spodní je nádržka na tekutinu, se kterou si zoubky budete čistit, a v té horní je potom vevnitř motor a zvenku LED display a ovládací tlačítka. Tělo ústní sprchy pak doplňuje šest čistících trysek, nebo chcete-li hlavic, která se do těla osazují. Tři z nich mají standardní tryskové zakončení a další tři mají speciální funkce odvozené od typu špičky nabízející specifické dovednosti, jako je čištění prostor kolem rovnátek nebo třeba kolem můstků a korunek. Zkrátka pro každého něco. Tyto nejdůležitější součástě jsou navíc doplněny o cestovní pytlík, do kterého je možné komplet uložit a taky o krabičku na hygienickou logistiku tresek a nakonec nesmí chybět ani USB-A to USB-C kabel, díky kterému můžete ústní sprchu Aquaflos Compact C300 nabít za cirka 4 hodiny. Po designové stránce se z mého úhlu pohledu jedná o bezchybné provedení. Já jsem měl k proskoumání bílou verzi, která ale není jen a pouze bílá, neboť nádržka má průhledné plastové části, se šedým tónováním a to se mi opravdu líbilo. Nahoře v přední části je pak LED display a pod ním ovládací tlačítko, kterým volíte režim čistění. No a nad displejem je potom spínač. Co se programu týče, tak ústní sprcha True Life AquaFloss Compact C300 nabízí hned pět možností. Jemný režim soft, střední médium, silný strong a pak program Pulse pro masáž dásní a DIY možnost k nastavení uživatelsky příjemné intenzity od 8 do 110 jednotek PSI. Při použití stačí naplnit nádržku tekutinou, nejčastěji vodou o maximálním objemu 300 ml. Ale je možné zde použít například i ústní vodu, což je z hlediska výsledného dojmu v ústech naprosto skvělé. Nádržku můžete naplňovat buď z vrchu po odaretování a oddělání horní části, nebo ze předu, kde je odklapávací otvor. Následně do horní části umístíte libovolnou trysku a jdete na to. Trysku je možné pak uvolnit s snadným uvolněním Pomocí tlačítka těsně vedle místa osazení hlavice. Čištění samo pro mě bylo největším překvapením, nebo jsem neměl zkušenost s ústní sprchou. Ač prodejci uvádí, že není třeba příliš cviku, tak musím říct, že mi to dobré dvě, tři použití zabralo, než jsem se naučil True Life AquaFlow Compact C300 používat. Postupně jsem vyzkoušel všechny programy a osobně musím říct, že Medium a Strong by byly pro mé potřeby a toleranci přes příliš. To vše ale vykompenzuje DIY program, kde jsem si svoji míru našel. Na závěr ještě stojí za to zmínit, že nabití máte hotové za cirka 4 hodinky, takže pokud to necháte nabít přes noc, máte na 14 dní ve Super věc, kterou si nemůžu vynachválit, je možnost zbalení na cesty, protože tělo má na výšku 30 cm a po zbalení do cestovního pytlíku můžete mít dobrý pocit s udržování čistých mezizubních prostor kdekoliv na dovolené to a potrženo je to za mě skvělá volba pro osobní dentální hygienu za rozumné peníze se skvělým minimalistickým designem a řadou možností a funkcí. Pokud vybíráte ústní sprchu, pak je True Life Aquafloss Compact C300 rozhodně horkým kandidátem. Děkuji vám za pozornost a věřím, že vám informace v tomto videu pomohly. Těším se na vás u dalšího videa a přeji vám nic jiného než krásné dny. Papá! Pa! pa!